Audio has not been detected. Že... Já mám pocit, že kecá. Jo? Dobrý. To mi říkalo i předtím, Jo. když jsem to tu nechával běžet, Dobře. bylo to v pohodě. Se pak vystřihne. Ty jsi kdo? Nazdar. A sakra. Nejsi ty náhodou Tito Livius? Ty to ne. A co seš ty zač? My se známe. Fakt? Co tady děláš takhle po ránu? Ty ne. Povídej. Ty ne, promiň. Mobil. Já vyřídím mobil a bude pokračovat. Ano, dobrý den. Ano. Ano. Jaká? A máme to tam jako na internetu, je to tam s skladem, ano? No, tak to objednejte a bude to vyřízený. Takhle, tam to je slečna, která ty objednávky připravuje, dostane objednávku, ona to připraví a osobně si potom můžete to vyzvednout, ale musí přijít objednávka. Jo? Jo, aby to bylo připravené. To už je jedno, jestli poštou nebo osobní vyzvednutí, jo, ale rozumíte, jo? Výborně, děkuju, ano, nastav. Taková odbočka do současnosti a vracíme se opět do minulosti. To jste měl říkat. Jo, tak už se stalo. To je jedno. Tak znovu. Tak to můžeme střihnout, ne, potom? Právě, že ne? Jo, to. Jo. Ty to ne, stávej. Kolik je hodin? Kolik je hodin? Ano. Už je 8 hodin, prosím tě, člověče. Až pravdu. Co se děje, kde to jsem? Tak ty ani nevíš, kde jsi. Ty se tady válíš, tady poblíž fóra. No. Bezostyšně pod olivovníkem a mě se ptáš, kdo jsi, kde jsi. Ty snad ani nevíš, kdo jsi? Kde jsi byl? Ty to ne. V noci. Myslím, že jsme pili. Ty to ne. Já už tě sleduju delší dobu. To je, řekl bych, dost častým zjevem u tebe. Jako... Hedona je krásná věc. Hedona je sen, Hedona tam. Ale kde jsi byl naposledy doma celou noc? To už bude nějaký čas. Proč? Proč tě to zajímá? Kdo ty jsi vůbec? Já jsem Sokrates. Oh, Jesus. Já jsem Sokrates. To jsme to dopracovali. A jestli ti něco říká démon, tak já jsem tvůj dobrý démon. A proč mi můj dobrý démon nadává? Jak já k tomu přijdu? Protože už tě sleduji delší čas, milý. A co jsi zjistil? Zjistil jsem, že tvá životní stezka vede špatným směrem. Zamýšlel se už vůbec někdy nad tím, co by si měl dělat. Nad tím, co je smysluplné, co není smysluplné v lidském životu. Já mám pocit, že se popácíš od ničeho k ničemu. A stále nenalézáš to, co by si měl dělat. A přitom, co bys mi teda doporučil? Ty to ne. Jak tě sleduji už delší dobu. Ty nejsi hloupý mladík. Ty máš v sobě předpoklady. Jenom se zapojit. Zapojit ty schopnosti. A proč? Tak ty si myslíš, ty to ne. Že smyslem lidského života je probíjet noci po nějakých místních římských tavernách, či trávit hodiny nesmyslným tlacháním s nějakými svými kumpány. Kdyby ti kumpáni alespoň stáli za to. A tohle je smysluplné tlachání? To se teprve ukáže. To bude zajímavé. Možná by si ti mohli otevřít oči. Jako, s ním či tím? To já nevím.
Ale to bys měl vědět. Když jsi můj dobrý démon. Tak snad víš, co momentálně provádí tvůj svěřenec, či to by si snad měl vědět především především ty, plot. to by si měl snad především ty vědět, jestli spíš, a nebo jestli bdíš. Momentálně si nejsem jist. Si nejsi jistý více věcma, milý Pythone, Lívie. Pythone. Tak v čem je ten smysl života, prosím tě? Zamýšlel se V radosti, k uspokojování svého těla. Všemi možnými způsoby. Ale to mluvíš vlastně jenom sám o sobě stále. Uspokojování koho? Sama sebe? Ano. A co dál? Dál. No co dál? Tak chceš skončit jako nějaký tlustý opilec někde? Jako ten tlustý Trimalchion, na kterého se člověk ani nemůže podívat, je mu zle, když se na něho podívá. No, občas Ten se už potkáváme docela si rozumíme. Ty jsi, myslím, že úplně odevcený člověk. Tobě nepomůže snad ani dobrý duch pomalu. No tak mě nech mému osudu. Určitě máš lepší věci na práci. Mám, 100% mám. Určitě mám daleko lepší, ano, jako třeba číst si Platona. Ale musím ti říct Platona, ano, Platona. Číst si Platona. A musím ti říct, že mě to občas i trošku irituje. Jo? Co ten tam o mě napsal, bylo to všechno jinak. On si mě trošku, jaksi... Přikrášlil. Jo? Bylo to všechno trochu jinak, než o tom psal. Ale to se vracíme do minulosti a o sobě já nechci mluvit. A jde tady především o tebe. No a v těch Co mi tedy navrhuješ? Ty znalče. Co já ti navrhuju? Já ti navrhuju, že by si měli do sebe především. Co z toho budu mít? No, protože si zjistí trošku hlava, trošku se zamyslíš a zjistíš, že by si mohl také dělat něco pro veřejné blaho. Možná na tom něco bude. Když už ty se si nezjevil, po tolika předešlých hostech, milých i nemilých. Bude ti stačit, když řeknu, že si to nechám projít hlavou? To mi nebude stačit, já chci vidět nějaký výsledky. No nejdřív si to nech projít hlavou, pochopitelně, samozřejmě. Ale jak si to vlastně představovat? Měl jsi nějakou představu? Nějaké cíle, nějaké plány? Něco dokázat? Podívej se do naší, lépe řečeno do vaší slavné minulosti. Vy jste převáltovali i nás řeky. Podívej se na toho Julia. Podívej se tady na toho, jak on se jmenoval. Nerona. No a ty jiné. To byli. Ti něco dokázali. Ty se tady budeš takhle placetit. To má potenciál. To je fakt, to uznávám. Přestaneš pít? A začneš Úplně? číst. Je těžké, já chápu, že to jako trocha vína je ti povolena. Trochu vína můžeš vypít. No ty to ne. Já se to raději rozloučím. Já nebudu tě tady dále trápit. Já si počkám, až budeš střízlivý. A navštívím tě v lepší chvíli tvé. Umíš navštěvovat i v děleném stavu? Tvém? Já můžu navštěvovat, kdy chci. Viď, kamaráde. Měj se krásně. Ty to. Ještě se uvidíme.